Ahoj lidi! Když už známe definice goniometrických funkcí, tak si můžeme doplnit hodnoty pro typické úhly v intervalu od 90 do 360 stupňů. Jdeme na to! To, co víme o goniometrických funkcích a jejich hodnotách pro typické úhly 0, 30, 45, 60, 90, se nachází v této tabulce, kterou už jsme probírali snad ve třetím videu této série. Teďka půjdeme v těch úhlech dál a zůstaneme na chvíli u sinu a kosinu, pro úhly 120, 135, 150 a 180, tedy další násobky 30 a 45 stupňů. Nejlépe to půjde vidět asi v jednotkové kružnici. Začnu tím úhlem 120 stupňů. Takže odsaď máme 0, 90, 120. Vzniká nám tady průsečík s tou kružnicí, která má vlastně poloměr 1. A tady máme x průmět a y průmět. Tady ta délka bude odpovídat kosinu, tady tato sinu. To už víme. Takhle jednotková kružnice a syny a kosiny fungují. No a protože tady máme 30 stupňů, tak já udělám takovou fintu. Já si tady zakreslím úhel symetricky podle osy y a to bude 60 stupňů. No a protože zde funguje určitá symetrie, tak já vidím, že syny těchto úhlů musí být stejné, protože sinus je že y-ová souhradnice toho prusečíku. Takže se podívám tady. Sinus 60 je odmocnina ze 3 lomeno 2, takže to samé bude platit pro sinus 120. Pro kosinus to bude platit obráceně, protože když tady udělám průmět do osy x těch 60 stupňů, tak mám jistotu, že tady tyto délky jsou úplně stejné, protože je tady nějaká symetrie, ale tady má ta souřadnice kladné znamenko, tady záporné. V tabulkách vidím, že kosinus 60 je jedna polovina, takže tato souřadnice musí být minus jedna polovina. OK, takže to je kosinus pro 120 stupňů. Ze stejné logiky na to přijdu u 135 stupňů a jejich sinu a kosinu. Já jsem se tady nakreslil 135 stupňů, tento úhel, a zároveň, protože tohle je 45, tak symetricky udělám 45 na druhou stranu, no a tady tenhle ten úhel je tím pádem zase 45. Vidím, že jejich syny musí být stejné, protože vlastně ten průsečík zde a zde je ve stejné výšce. Takže se podívám do tabulky, 45 stupňů, sinus od mocí na z2 lomeno dvěma, to samé pro 135 stupňů. Pro kosinus to platí zase obráceně. Jo, tady máme stejné úsečky, ale opačná znamenka. Ten průsečík vlevo má zápornou x souřadnici. Takže tady vemu tuto hodnotu, ale dávám znamenko minus. Když půjdeme na 150 stupňů, tak zase kreslím 150 stupňů a protože tohleto je 60, tak 60 na druhou stranu mi dá tady úhel 30 stupňů, které je vlastně symetricky podle osy y. Siny jsou zase stejné, takže sinus 150 musí být jedna polovina, stejně jako sinus 30 stupňů. No a u kosinu zase stejná hodnota jako u 30 stupňů, takže odmocnina ze 3 lomeno dvěma, akorát znamenko minus. U 180 stupňů to bude asi nejlehčí, protože když tady vyneseme 180 stupňů, tak sinus tedy y souhradnice tohoto průsečíku je 0, a kosinus, tedy x souhradnice toho průsečíku, je minus 1. Pokud by vám to šlo lépe na představě grafu, tak proč ne? Vidím, že tady, vlastně kolem pi půl, je ten graf, co se týče tohohle obloučku, symetricky. Jo? Takže stejná symetrie jako tady. Naopak tady je jako byt kolem tohohle bodu ta funkce symetrická. Takže ty funkční hodnoty jsou sice stejně velké, ale s opačnými znamenky. Teďka můžeme vstoupit do třetího kvadrantu, tedy do úhlu mezi 180 a 270 stupní. Tam ty násobky vypadají takhle a začneme 210 stupní. To znamená, že k těm 180 ještě přičteme dalších 30. Ta symetrie, kterou teď použiju, nebude úplně podle osy, ale spíš středová. Já by rameno toho úhlu protáhnu na druhou stranu, takže ono bude vlastně vypadat takto. No a pokud je toto 30 stupňů, tak toto musí být těch 30 stupňů taky. Vznikají mi tady dva prusečíky, promítnu si je do os a ty jednotlivé průměty budou značit sinus a kosinus. No a vidím, že tady tato úsečka je stejná jako tato, tím pádem syny jsou zhodné, akorát mají obrácená znamenka. Tím pádem, když vazu do té první tabulky, sinus 30 je jedna polovina, fajn, sinus 210 musí být tedy taky jedna polovina, ale se znamenkem minus. To samé platí pro kosiny. Tato úsečka je úplně stejně dlouhá, jako tady tato, akorát je na opačné straně od osy Y, takže ten kosinus 210 bude mít opačné znaménko než kosinus 30. Takže minus od na ze 3 lomeno dvěma. No a takto bych mohl klidně postupovat pro všechny ty úhly, které budou následovat. Tady budeme mít 225 stupňů. Já to protáhnu na druhou stranu, tady mám 45 stupňů. No a zase syny a kosiny budou úplně stejné, akorát s opačnými znamenky, takže už to nebudu prodlužovat a doplním to. Já odmocnění ze dvou dvěma u obou dvou funkcí, akorát znamenko minus. To samé bude platit pak pro 240 stupňů a tam ta symetrie, ty už mi docházejí barvy, jo, tohle bude 240, a když to symetricky protáhnu na druhou stranu, tak tady tohleto je 60, tím pádem i toto je 60. Takže ten úhel, vlastně ze kterého beru hodnoty, je teďka 60 stupňů. No a sinus 60 je odmocnina ze 3 lomeno 2, takže tady to bude mít jenom opačné znamenko. A kosinus je 1 polovina, takže minus 1 polovina u 240 stupňů. Když ten úhel dotočíme do 270, tedy do 3 polovin pi, to máme vlastně zde, tak ten průsečík, který nám tady vzniká, má xovou souřadnici 0, což odpovídá kosinu, a y souřadnice je minus 1, a to odpovídá sinu. Vidím, že se tady stále točíme v těch odmocninách ze 3 lomeno 2, odmocninách ze 2 2, 1 polovina, 0 a 1. Takže můžu to brát i z toho grafického pohledu. Tady vidím, že v tom třetím kvadrantu, což vlastně odpovídá tady tomuto úseku, tak tady jsou obě dvě ty funkce v záporných hodnotách, což vidíme i v této tabulce. Pojďme teďka na poslední čtvrtý kvadrant. Tam ty násobky úhlu vypadají takto a začneme třemi stupni. Takže do 270 je to sem, přečtu ještě 30 a jsme tady. Tak tohle je 300 stupňů. Teďka ta symetrie, ze které ty hodnoty uvidíme, bude zase podle osy x. Já vidím, že tady je to 60 stupňů, takže symetricky podle osy x vynesu 60 stupňů zde. Tak když udělám průměty, tak no, snad se to potká, když ne, tak to nějak zahonačíme. Tak a vidím, že hodnoty synů mají stejnou absolutní hodnotu, dejme tomu, ale opačné znamenko. Takže se podívám na sinus 60 stupňů. To je odmocnina ze 3 lomeno 2. Akorát tomu změním znaménko. Protože kosiny se odvíjejí od x souřadnice těch průsečíků zde a zde, tak ty zdá se jsou stejné. No a protože kosinus 60 je jedna polovina, tak i kosinus 300 stupňů. Bude jedna polovina. Když se podíváme na 315 stupňů, tak zase do plného úhlu nám tady zbývá 45 stupňů, takže symetricky. Vynesu 45 stupňů tady. No a zase promítnu souřadnice těch průsečíků s kružnicí. Takže to máme zde a potom zde. Opět syny jsou stejné, akorát s opačnými znamenky. Takže sinus 45 stupňů je odmocnina z 2 lomeno 2. A protože jsme tady u 315, tak ještě musíme dát znamenko minus. Kosiny jsou lauter stejné, takže kladná odmocnina ze 2 lomeno 2. 330 stupňů opět do počet do 360 je 30, takže symetricky dáme 30 i tady. Fajn, už to je celkem otrava říkat, asi už tušíte, co bude následovat. Takže syny jsou stejné, akorát opačná znamenka. Sinus 30 stupňů je jedna polovina. To máme vlastně tady. Takže opačné znamenko, minus jedna polovina. Kosinus 30 je odmocnina ze 3 lomeno dvěma. A znamenka má ten e, kosinus 330 i 30 stupňů stejné. 360 stupňů je vlastně úplně to samé, co 0 stupňů. Takže tam ty hodnoty můžu obsat odsuď. Jo? Sinus 360 je 0 a kosinus 1. OK, takže syny a kosiny už máme za sebou. A zaplať pambu, tangens a kotangens bude mnohem jednodušší. Tangens a kotangens jsou v tomhle snaží kvůli tomu, že jejich perioda je kratší, je vlastně poloviční než sinu a kosinu. A perioda tangens a kotangens má délku pi. Jo? to je vlastně tady tenhle ten úsek. No a pokud já chci hodnoty 120, 135 a 150, 180 prohnat tangenci jako tangenci, tak mi stačí vědět, že ta funkce je licha. To tedy znamená, že když tangens pi čtvrt je 1, tak tangens minus pi čtvrt bude minus 1. A když to chci aplikovat třeba na těch 135 stupňů, tak já vím, že prostě tenhle ten tvar se furt opakuje. Takže tenhle ten bod, to je, no, to je pi, tak vlastně 45 stupňů od něho, což je těch zrovna 135, bude stejná funkční hodnota jako tady. Takže tady ta hodnota tangencu 135 stupňů je minus 1. 120 stupňů to je zase o 60 stupňů jakoby nalevo od toho pi. No a jak je to z minus 60 stupňů? No tangens minus 60 stupňů, bude mít přesně opačné znamenko než tangens 60 stupňů, protože ta funkce je lichá. No, tangens 60 stupňů, kolik je? Odmocnina ze 3. Takže tady budeme mít minus odmocninu ze 3. No a tady z toho trojlístku odmocnina ze 3 1 a odmocnina ze 3 lomeno 3 zbývá odmocnina ze 3 lomeno 3. No a jsme zase v záporných hodnotách. Čím si taky můžu pomoct je to, že vím, že tady jsou troje hodnoty. Odmocnina ze 3 lomeno 3 1 a minus 1. Když se budeme s těmi úhly nacházet tady, třeba od pi do třech polovin pí, no tak vím, že tam to je rostoucí. takže začínáme od odmocniny ze 3 lomeno 3, pak nám vyjde 1 a pak odmocnina ze 3. Pokud jsme v této oblasti, tak tam ta funkce klesá, takže se tady začíná odmocnina ze 3 lomeno 3 tady minus jednička a tady minus odmocnina z 3. Potom ta funkce už se jen dál cyklicky opakuje. No a to, co jsem tady zapomněl, tangent 180, tedy pi, to je evidentně 0. Když se podíváme na kotangens, tak ten opět má tu periodu o délce pi. Když mě zajímají hodnoty mezi pi půl a pi, no tak vidím, že tady ta funkce se chová symetricky podle toho středu, jo, podle toho průsečíku s osou x. No A já si můžu vzít na pomoc ty hodnoty kotangens, které známe mezi 0 a 90 stupní. Vidím, že postupně ta funkce doklesává do těchto hodnot a pokud je tady nějaká symetrie, tak v nich bude pokračovat akorát obráceně. Ten kotangens symetricky podle 90 stupňů tady, tady bude minus odmocnina ze 3 lomeno 3, minus 1, Odmocnina ze 3, ale se znamenkem minus. No a potom tady v tom pi není definovaná. Pokud bych chtěl hodnoty kotangens tady mezi p a dvěma p, no tak ta funkce už je tady úplně stejná, takže mi stačí od těch úhlů zde odečíst 180 stupňů, tedy p, no a dostanu se na funkční hodnoty kotangensu v této oblasti. Doufám, že jsem vás úplně nezavařil. Každopádně jednotkovou kružnici a goniometrické funkce a jejich hodnoty už máme probrané a za sebou. Děkuji vám za pozornost a v dalším videu se podíváme na goniometrické vzorce. Díky za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ goniometrické funkce procvičit ještě lépe, tak to mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní se budeme věnovat určování úhlu a stran v trouhelnicích práci s goniometrickými rovnicemi a výrazy a taky zakreslování funkcí sinus, kosinus, tangens a kotangens. Takže vše, co potřebuješ na písemku, pololetku i maturitu. Měj se!